Dobrý den, vítáme vás u našeho přímého přenosu pořadu Lifehacker. Už 40. Ano, já jsem Tomáš Svoboda. A já Adam Kos. Ahoj. No a dneska, tak tady máme iPhone 10S Max, nejlepší, největší telefon, který Apple kdy vyrobil a prodává teďka pár týdnů. Proto jsem se vzal tričko se Star Trekem, protože to je prostě raketa. Je to raketa. Je raketa i to, co za něj dáte. Přesně tak. Tak, no a my si povíme, v čem je tak výjimečný. Ty ho teďka používáš nějakou dobu už. Proč jsi ho pořídil? Ano. A jaký jsou rozdíly oproti třeba i ostatním iPhoneům? No, jinak určitě chceme poděkovat sponzorovi našeho přenosu, kterým je isetos.cz. Díkec. A děkujeme i všem stránkám na Facebooku, které sdílejí náš přímý přenos, mezi kterými jsou Apple novinky, taky až se to samozřejmě, Appliště, iPhone Photo a my jako Lifehacking. Díkec. Tam to taky můžete vidět. Díkec. Tak jo, tak Adame, jaká je cena? 32 990 je asi to nejzásadnější číslo, které může hrát větší roli než třeba velikost displeje, protože 32 990 korun stojí základní 64 GB verze. Pokud chcete vyšší 256, tak za tu zaplatíte 37 490 korun a pokud chcete obřích 512 GB paměti, tak je to 43 490 korun. Já osobně jsem si myslel, jak nedokážu žít s menším úložištěm než 128 GB, který jsem měl ve svém 7 Plus, které šlo do světa. Byl jsem tuze překvapen, jak 64 GB dokáže stačit. Jsem na nějakých 50 a jsem úplně v pohodě, přesunul jsem věci na iCloud, používám Apple Music a nemám s takovou pamětí vůbec problém. Hlavně pro mě je důležitý to, že jsem zredukoval dost razantně aplikace, které už jsem léta nepustil, dokonce od poslední aktualizace iOS mi to psal nikdy nespuštěno, tak ty automaticky šly do kopru. Tím pádem z 500 aplikací jsem se dostal na nějakých 150 a už je to v pohodě. Všechny používáš každý den. Tak někdy jo, někdy ne. Takže vůbec bych se nebál toho ušetřit na té paměťové variantě a šel do 64 GB verze. Záleží fakt na tom, jestli zaplatíte iCloud, jakou kapacitu a co chcete mít v tom telefonu, pokud tam chcete mít filmy a podobně, tak asi ta kapacita budete vyžadovat trochu větší. Já třeba osobně mám taky 64 a taky jsem kolem 50 GB, platím si iCloud 200 GB, Apple Music taky používám a tak dále, takže jako mi nemám problém. Teďka jsem trochu začala koketovat s Netflixem, tak Asuky. Uvidíme, takže i filmy možná a nějaký seriály a budu mít online. Jinak já se ti jako musím zeptat a mě to nedá, jo. Proč jsi rozhodnul pro zlatou variantu? Protože my máme tři samozřejmě, je to černá, je to stříbrná a je to tady ta zlatá. A ta zlatá podle mě je prostě růžová. Je to zvláštní, když jsme měli XS-ko, 10S-ko, 10S-ko, menší variantu, tak to tam nebylo tak razantní. Byla fakt jako vypadalo zlatě. Nicméně na tom, jak je ta plocha větší, protože je větší displej, ten telefon je celkově větší, tak tam háže takové růžové odstíny, perleťové, ono to vypadá strašně hezky. Nicméně, jasně, zlatá spíš pro dámičky, anebo pro ty státy orientované více na východ. Nicméně, já mám i zlatý MacBook, mně se zlatá líbí, já s ní nemám problém, já bych si rozhodně nekoupil fádní černý telefon a protože ta druhá varianta je už jenom bílá, tak jsem šel do trošku extrému. Nějak mě to jako netrápí, ta zlatá mě neuráží a jestli bude urážet někoho jiného, tak je to víceméně jeho problém. Adamova zlatá, moje černá. No ne, dobře. Takže to by bylo, co se týče barev, samozřejmě každý jak je mu po vkusu. Ale tak když jsme měli XR-ko nebo 10R-ko nebo ten R-ko, tak víš, že já jsem šel do té žlutý, protože přece jenom je taková extrémně nejší, takže je to tak. Komu jak co se líbí. Když se teda přesuneme na ty rozměry jako takový, tak 6,5 palcový displej samozřejmě udává tělo toho telefonu, které je menší než plus varianty předchozích iPhoneů. Menší, co se týče rozměrů, je to jako milimetřík, někdy ani ne. Co se týče tloušťky, tak ta je silnější, protože technologie si ale to je to asi o pár desetin milimetrů, tam není žádný jakoby výrazný rozdíl. Já když to takhle jako ukážu, tak vidíte, že v podstatě takhle z dálky na té kameře určitě vám to bude připadat, že to jsou dva stejný telefony. Je tomu tak. Ten hlavní rozdíl je vidět až zepředu. Tady to je teda 8 plusko, tady to je iPhone 10S Max
a opravdu i v ruce se to drží stejně, ta šířka zase je plus minus jakoby stejná. My když jsme tady měli 10S, tak já jsem se podivoval nad tím, jak ta šířka není taková jako u toho pluska, a přesto u lopříčka je vyšší. Jo, je to tím, že rozměry nebo poměr stran toho displeje jsou jiný, je to trochu užší a je to spíš blížší dálkovému ovladači. Jo. Já vím, že Apple prostě kdysi, když upgradeoval nebo uvedl iPhone 5 a protáhnul ten displej nahoru a dolů, ne do šířky, tak všichni jakoby říkali, tyjo, to je dálkový ovladač, prostě to nebudeme používat. No a nakonec jako přišli na to, že asi je to dobrý, že přece jenom v té ruce se to drží líp. A tady je to samý. A drží se mi to úplně stejně jako ta plusková varianta, jako to 8 plus. Vůbec jako, kdybych si to přehodil a teďka měl používat toho tvýho Maxe, tak nepoznám v podstatě v té ruce rozdíl. Myslím si, že kdyby mi to někdo dal do ruky a měl bych zavřený oči, tak jako to nepoznám skoro. V ruce to nepoznáš, poznáš to v rámci systému jako takového a vlastně přibyla nová gesta a to ovládání se trošku změnilo. Zásadní pro mě, teda na co si dlouho zvykám, ještě jsem si po víkendu nezvyk, je vlastně používání ovládacího centra. Dřív se, nebo na starších modelech se vyšupuje ze spodní strany. Což je fofr v pohodě jednou rukou, ať už jakou. Teďkon vy to musíte udělat vlastně z pravýho horního rohu. A vzhledem k tomu, že to už máte přes celý displej, tak to může být docela problém. Já třeba nepoužívám ikonku fotoaparátu, já to používám přes ovládací centrum a v tomhle to mám trošku problém se tam dostat. Já ještě pocitově, když držím v ruce bez krytu oba ty telefony, tak každý jsme na tom jakoby jinak, ale mně třeba přijde, že opravdu ta ocelová varianta, ty ocelové rámečky kloužou míň, to znamená, když máte upocené ruce, nebo jste v nějaký situaci třeba v MHDčku, kdy máte jenom jednu ruku k dispozici, druhou se držíte, tak mi přijde, že když to takhle vezmu do ruky, tak to klouže míň po těch stranách, než to 8 plusko a než i třeba 10R, který má hliníkový ty rámečky. Jo, a fakt jako když si to takhle zkouším, tak to opravdu mě to klouže mín. Já když jsem měl předtím 7 plusko, které bylo temně černé, takže ten hliník byl leštěný, vizuálně to vypadalo velice podobně jako ta ocel, ale klouzalo to neskutečně. Tak posuneme se dál. Když teda se vrátíme ještě k tomu displeji jako takovému, tak technologie OLED je naprosto prvotřídní. Ten displej vypadá úžasně a když si na něm pustíte nějaký video, který se vám líbilo, třeba na pluskových telefonech, tak teď bude strašně hnusný, pokud je zachovaný to rozlišení. Já jsem dneska koukal na nějaký videoklipy a bylo to naprosto jako strašný. Aspoň v té základní kvalitě, co tam byla nativně nastavená, jsem neměl čas si s tím víc hrát. Takže i ten palec navíc, co tam je, tak je zatraceně znát. Mě tam zaujala ta černá barva, protože opravdu tím, jak je to řešení OLED, to znamená, že každý jednotlivý pixel má svoje podsvícení, tak když je vypnutý, když má zobrazit černou barvu, tak je opravdu prostě vypnutý a je úplná tma. Poznáte to hned na první pohled. Nemusíte mít ani porovnání těch telefonů vedle sebe, ale když jenom si ho zapnete, tak vidíte, že opravdu vám svítí akorát to jablíčko, bílý v prostředku a kolem je úplná tma. No, takže je to velký rozdíl. Tomu sledování videí právě tady dodám, že když ho máte menší než přes celou šířku displeje, tak vy vlastně ani nevidíte to, kde ten displej má ten výřez pro přední kameru. Prostě se to tam úplně ztratí, což je naprostá paráda. No. Landscape není. Landscape režim, který byl u pluskových modelů, není. Vzhledem k tomu, že já jsem ho nepoužíval, tak mě to jako víceméně nějak netrápí. Ty, tak. Co na to byli zvyklí... 8 plusko? A 10S Max nesklepeš. Jinak samozřejmě v aplikacích to funguje. Jasně. To znamená mail, zprávy a podobně, když to otočíte, to funguje. Ale plocha, tak na 8 plusku se stále přetáčí, na 10S Max... Bohužel už ne. Bohužel pro někoho možná. Bohužel pro někoho. Nicméně obsahuje 3D touch, takže pokud jste byli zvyklí na 3D touch, který byl už od nějaký 6S, myslím, verze, ano. Tak je pořád přítomný a poskytuje všechny vymoženosti, na které jste byli zvyklí. Když se teda přesunu ke kameře, tak s aktualizací 12.1 už můžete určovat hloubku ostrosti před pořízením snímku, pokud fotografujete portrétovém režimu. Samozřejmě dodatečně ve fotkách si tu fotku můžete načíst a ještě si s tím šoupat, i když už jste vyfotili vlastně s tou první určenou hodnotou. Takže ještě to můžu změnit kdykoliv. I po tom pořízení. Přesně tak, samozřejmě. Přijde mi, že to rozostření pozadí u těch portrétových snímků je
strašně už o krok dál oproti třeba 7 plusku, kdy s tím vlastně Apple teprve začal, tak tam to bylo hodně násilný a vypadalo to jako pes na oko. Teď už to rozostření má prostě takový hezký odstupňování vzhledem k hloubce té fotografie a vypadá to fakt hezky. No, asi to bude na jednu stranu otázka softwaru iOS, který je dál, a na druhou stranu asi možná to bude i otázka toho hardwaru, protože Apple pořád a neustále vylepšuje ten hardware a i tady u toho 10S a 10X Max, tak by měl být právě speciální signálový procesor, který je zase rychlejší o krok dál, takže těch výpočtů zvládne víc a myslím si, že i tady v tom případě jakoby tomu hodně pomáhá. Jedna zajímavost, co se ještě fotoaparátu týče, tak je chytré HDR, neboli Smart HDR, to mě zajímalo, které vy máte zapnuté standardně na všechny fotky, které fotíte. Je to úplně jedno. Teda samozřejmě on si to nějakým způsobem vypočítává a to Smart HDR máte zapnuté. A nikde teda nemáš, když vyfotíš fotku, tak nikde nevidíš nějaký štítek, jako třeba to bylo u toho klasického HDRka, nebo to jo, když to vyfotíš, tak by to tam být mělo. Ale to teďkon jo. Ti to neřeknu. Ale můžeme se ostatně podívat, jestli to tam je. Když to tu nahodím, třeba tady, ne. Není. Jo, takže tak, jak jste zvyklí, že třeba máte na té fotce štítek live foto, nebo že to je portrét a podobně, nebo že to je HDRko, tak v tomhle tom případě ne. Buď je to prostě vypnutý. A nebo je to všude. A nebo je to všude a je to zapnutý. Takže když... A asi je to lepší, ne, fotit Smart HDRkem? Apple to říká a já mu věřím. Ano. Nicméně, pokud máte z nějakého důvodu nutkání Smart HDR nepoužívat, tak nemusíte. V nastavení a ve fotoaparátu vy si můžete Smart HDR vypnout a tím pádem se vrátíte k tomu předchozímu principu HDR, tomu hloupému, kde vy máte i v rozhraní fotoaparátu ikonku buď zapnuto, automaticky nebo vypnuto. Jo. No. Tak. To by bylo asi vše. Ano, z těch postřehů, který jsme chtěli tady říct o iPhoneu 10S Max. Vy se nás ptejte, máte možnost v živém přenosu se zeptat na Facebooku, na jakýkoliv stránce, na který my vysíláme, na který je tady to video sdílený. My samozřejmě potom celý záznam toho pořadu tak uložíme jak na ten Facebook, tak potom na YouTube, kde si budete moct schlínout znova celý záznam a položit klidně nějaký další dotaz, takže ty budeme dál a dál zodpovídat. A věřím, že těch dotazů bude hodně. A ty už máš nějakou dobu, iPhone 10S Max, jsi maximálně spokojený podle toho, co jsi říkal? S Maxem jsem maximálně spokojený. Spokojený. A vy nám teda pište komentáře, my teďka tam hodíme unboxing iPhone 10S Max, který jsme natočili před chvilkou. A my budeme odpovídat na vaše dotazy. Jasně. Takže ptejte se. Tak. A máme tady teda unboxing iPhoneu 10S Max. No a my zkusíme zodpovědět otázky, které na nás máte. A jak je to s tou hloubkou ostrosti? A tak jestli myslíte, jak je to jakoby s tím portrétním režimem, který dokáže už teďka určit hloubku ostrosti předtím, než to vyfotíte, tak tady dokonce už i na tom unboxingu vidíte vpravo nahoře takovou ikonku s F-kem, že jo, Adame? Je to přesně tak, na tu si stačí kliknout a dole nad spouští se vám zobrazí taková roletka, na které vy si vybíráte tu hodnotu podle toho, jak vlastně chcete mít tu scénu nebo to pozadí scény rozostřené. Jo. A pak se nás ptáte, jak je to s krytama, protože samozřejmě tím, že iPhone 10R, který jsme tady měli v minulém díle, říkali jsme, že oficiální Apple kryty nejsou, což pořád jakoby ten stav trvá, je to pravda, ani silikonový, ani kožený originální Apple kryty na iPhone 10R prostě nikde nekoupíte, takže se musíte spokojit s krytama výrobců třetích stran, ale co se týče iPhoneu 10S Max, tak tam je situace úplně jiná, tam ty kryty koupíte a my si ukážeme, jak vypadají a jaký mají barvičky, necháme ještě doběhnout ten unboxing a jdeme na ty kryty. Tak a já tady teda ukážu, tady to máme iPhone 10S Max a tady máme kryty, jsou teda jak kožený, tak silikonový,
A ještě speciální folio, s kterými Apple přišel s představením iPhone 10, který vlastně nekryjou nejenom záda telefonu jako takového, ale jeho display. Jo, takže jsou takovýhle zavírací, to jsou teda speciální za 3490 Kč, to je kožený. A pak jsou samozřejmě kožený jenom na záda, taková ta klasika, kterou už možná znáte, 1390. No a když byste chtěli silikonové, tak zaplatíte 1190 a vypadá stejně jako ten kožený, akorát samozřejmě z jiného materiálu, než toho silikonu. Ale vevnitř je výstelka z mikrovlákna, která je shodná pro všechny tři modely. Tak jo, tak a jdeme na závěr. Tak a je tady konec, vážení přátelé. Já jsem dopařil, odhazuji v dál a rozloučím se taky. Děkujeme iSetosu a všem facebookovým stránkám, které sdílejí tento pořad. Apple novinky, iSetos, iLifehacking, iPhone Photo, Apple ště. Díky. Díky. A my se uvidíme příště a příště v jedné z hlavních rolí bude opět iPhone 10s Max. A v jedné z hlavních rolí přijde ještě něco, s čím ho budeme porovnávat. Jo, no další z nových iPhoneů, samozřejmě, jak jinak. Takže děkujeme moc. Uvidíme se příště. Jasný. No a vy klidně ještě komentujte po skončení našeho pořadu. My budeme dál odpovídat. Tak jo, mějte se. Ahoj. Čau.